Zbalí sám. Tak to neroztrhej, opatrně, jo. Tak to bude trošičku těžké. Trhni to, lové. Co to je? No to já nevím. Loví. Nevím. Co to je? Co tam je napsáno? Cože? Steamou auto! Nemáš auto. To by si s ním dělal. Ale běž, Autem. tak jdem do garáže se podívat, pojď. Prosím. Pojď do garáže. Jo! tak vezme krasetinku na projížďku. Já ti dám. Tak si na ní sedni. Ej. Like a boss!